Němci ostopovali Vucotkova tady po té silnice směrem na Blodov, kdy se zastavili pod Stráňou. Byli zle navrch, kdy si odělali kulometní hnízdo, stojíme na malé straně, kdy si chystali rudoarmějci udělat útok. Staré pan Hulinka, které bylo v domě číslo 61, jim povídal: chlapci, nechoďte tam, jsou tam Němci pod Stráňou. Velitel řekl: je to ničeho, nás mnoho. No a dež rudoarmějci postupovali tady obilím Vucotkova a dostali se na dostřel, tak to do nich postili. 18 rudoarmějců tady padlo ve obilí. Pak nakonec velitel s řidičem sedle do džipa a letěl rychlostně tady po té silnice, kde dostali přímý zásah tady v těch místech a vlítli mezi ty dva domy, kde dostali mrtví oba dva. Ještě si vzpomínám jako kluk, že to torzo toho džipa stávalo ještě několik let po válce, táhli mezi těma dvoma domama. Táhli. Jsou dva železniční přejezde. Mezi nima stál německý tank, který pálil sem k Sotkovo na té vojáky. Po té kanonádě, když zůstalo tady hromado těch rudoarmějců mrtvých, stáhli si vojáci sem do těch zahrad a do těch domů. Pak přetáhli dvě děla. Jedno stálo táhli v zahradě, táhli jak stojí ten druhý dům vysoké, tam stála stodola. Přetáhli tam to druhé dělo, otevřeli vrata a pálili. Táhli na to stráň, kde měli Němci to kulometní hnízdo. Tím pádem to skončilo, střílení, no a Sotkov byl osvobozený.